máte na Varech nejraději? To, že můžu se tady potkat se svými kolegy, kamarády a nevím, oživit tu naší komunitu českou filmovou. Je to paradoxní, že vlastně ta vibrace, která tady je, která je skvělá, zároveň je i to, co je tak vyčerpávající, že jako fakt myslím, že tak 3-4 dny jsou super, a, protože já bych chtěla fakt vidět těch filmů tolik a zároveň, když potom jich vidíte opravdu hodně skrz ten den, tak se vám přebíjí ty zážitky, prostě ty emoce z jednotlivých těch příběhů. Filmy, kamarády, Vary. Ta atmosféra, to, jak je festival připravený, jaký filmy vybírá Karel Och, jak jsme přijatý, jak se o nás starají hezky. Zkrátka je to velice významná opravdu kulturní akce v té nejvyšší možné kvalitě. Áčkový festival, těch je na světě jenom pár a my máme to štěstí, že jeden máme a že funguje tak skvěle a vlastně ta jeho pověst a kvalita a vůbec jakoby, to všechno je narůstající, takže vlastně máme být na co pyšný jako Češi.